15. února 1941 německá bojová jednotka dorazila do libyjského přístavu Tripolis. Jejich velitel se brzo stane slavným. Česká televize uvádí dokumentární cyklus Mýtus jménem Rommel. Díl první, válečník. Tyto záběry z bojiště v severní Africe budou brzy populární po celém Německu. Generál Rommel, vrchní velitel německých jednotek v Africe, rozmlouvá se svými muži. Goebbels z něj chtěl udělat lidového hrdinu, ale dostat se do jeho blízkosti nebylo jednoduché. Poprvé jsem se sešel s Rommelem, když se vracel ze země nikoho. Objevil se z ničeho nic. Nechoval se příliš přátelsky, abych tak řekl. A tak kdykoliv jsem zahlédl Rommela, řekl jsem svému řidiči, jeď tamhle nebo někam jinam, ať se s ním nemusím setkat. Filmové týdeníky měly ukázat, že Rommel je jedním z nich. Uprostřed bojové přestávky je generál obklopen svými muži. Propaganda o něm vytvářela falešné představy. Rommel nebyl příliš oblíbený. Asi vás to překvapí, ale je to tak. Dokonce musím říct, že tomu bylo naopak. Když někam přijel, vojáci a důstojníci se okamžitě snažili zmizet. Hlásit se Rommelovi, to bylo považováno za trest. Rommel pracoval do úplného vyčerpání. Během bitvy byl vždy v prvních liniích. To ovšem mohlo znamenat, že ztrácí cit pro perspektivu. V těch nejvypjatějších kritických okamžicích jsme pochopitelně jeli na plný adrenalin a Rommel někdy prostě vyplnul. Pak jste ho najednou našli, jak řídí dopravu v Bengází nebo jak organizuje ustupující jednotky, což ovšem mohl dělat kterýkoliv jiný důstojník. Byl tedy vojenským géniem nebo jen průměrným důstojníkem? Mé zkušenosti jsou neúplné, ale podle mého mínění německá armáda měla tehdy celou řadu generálů, kteří byli stejně dobří jako Rommel a možná ještě lepší. Přesto se stal nejpopulárnějším německým generálem druhé světové války a také legendou. Narodil se 15. listopadu 1891 Heidenheimu jako třetí z pěti dětí. Otec Erwin byl ředitelem školy. Byl pokřtěn jako Johannes Erwin Eugen. V mládí ho velice zaujala výroba cepelínů v Bodensee. Chtěl se stát leteckým inženýrem. Otec ho ale poslal do armády. Ve 20 měl hodnost poručíka. Rommel cvičil pěchotní aspiranty ve Weingartenu na jihu Německa. Jako mladý důstojník měl ve Weingartenu přítelkyni Walburgu Štemerovou. V roce 1913 otěhotněla. Když byla má babička Walburga těhotná, napsal jí dopis. Psal, že si potřebuje dát do pořádku své záležitosti a potom spolu doma stráví nějaký čas. Také psal, že všechno dopadne dobře. Oslovoval ji má malá maminko. V prosinci 1913 se narodila nemanželská dcera Gertruda. Důstojník se musel rozhodnout mezi kariérou a manželstvím. Dva měsíce po jeho dopise, v němž psal, že dostanou byt a budou žít společně, o dva nebo tři měsíce později dostala další dopis, ve kterém vysvětloval, že si ji nemůže vzít. V
srpnu 1914 začala první světová válka. Rommel psal své sestře. Pokud zemřu, mám pouze jediné přání. Chci vědět, že o nebohou Trudl a Valburgu bude postaráno. Miluju je víc než sebe samotného a chci napravit, co jsem dříve pokazil. Z Rommela se stal bojovník. Byl vždy uprostřed bojové vřavy a byl mnohokrát zraněn. Byl povýšen a vyznamenán. V říjnu 1917 bojoval na italské frontě na řece Soča. Nejvyšší německé vyznamenání, Purl Merit, měl dostat ten, kdo dobude horu Monte Matajur. A Rommel ho chtěl získat. V čele svých vojáků dobil vrchol hory, avšak medaili dostal někdo jiný. Rommel cítil, že byl okraden. Poslal tedy stížnost. Musel čekat týdny, než se dozvěděl, že jeho stížnost byla přijata. Obavy z toho, že je přehlížen, ho budou provázet celý život. Ještě před koncem války se oženil se svou dřívější láskou Lucií Molinovou. Po prohrané válce byl snížen stav německé armády na 100 000 mužů. Pro vojáky to byly špatné časy. Rommel se vzdal svých myšlenek na velkolepou kariéru a místo toho, aby prodělal výcvik v generálním štábu, vybral si službu v oblastní posádce. V roce 1927 se stal instruktorem ve výcvikovém středisku pěchoty v Drážďanech. Jeden z jeho žáků vzpomíná. Uvedu pouze jeden příklad. Stalo se to prý na francouzské frontě. Na obsazeném kopci byl dům se stájí. Ta byla plná Francouzů a zrovna když Rommel chtěl zaútočit, stříleli jak diví. Ale dělostřelci tvrdili, že ten kopec potřebují jako pozorovatelnu. Rommel dostal rozkaz ho dobít. Uvědomoval si, že pokud zaútočí, bude mít velké ztráty. Potom se nás zeptal, tak co vy byste byli dělali? A my se začali dohadovat o tom, jak bychom zapálili ohně pro kouřovou clonu a tak dále a tak dále. A nakonec jsme se ho zeptali, a co jste udělal vy? On odpověděl, vyšplhal jsem se nahoru se signální pistolí a vystřelil na stáj několik světlic. Stáj začala hořet, Francouzi utekli a my jsme ten kopec obsadili. Pak se Rommelovi narodil syn a tak se vrátil k rodinnému životu. Vojáků jako on už nebylo potřeba. Byl to prostě muž činu plný nápadů a mazaný jak liška. Co se ale týče jeho charakteru, nedá se říct, že by byl prohnaný. Hitler převzal moc 30. ledna 1933. Hlasy jásajících lidí se vznášejí až k oknům, kde stojí Adolf Hitler. Procesí s pochodněmi nemá konce. Celé náměstí je zalito světlem, jako by byl den. Je to nádherný pohled, vztyčené paže a volání Heil. To byl konec demokracie. Armádní důstojníci se úmyslně distancovali od politiky. Nepletli jsme se do politiky. Ani nám nebylo dovoleno jakkoliv se politicky vyjadřovat nebo se nějakým způsobem do těchto záležitostí zapojit. A tak, když došlo 30. ledna 1933 ke změně vlády, pokud to tak chcete nazvat, cítili jsme se spíše jako diváci, než někdo, kdo je tou změnou nějak zasažen. Hitler si tyto diváky předcházel. On sám prodělal válku jako desátník. V postupiny v kolébce militaristického Pruska složil poklonu dřívějšímu vrchnímu veliteli Hindenburgovi. Rommelovi se to líbilo. Během předchozích 14 let nebyl povýšen. Musíte si představit, že tito armádní důstojníci si hráli s tanky z překlišky a s dřevěnými puškami víc než 10 let. A najednou tu byl někdo, kdo řekl, to by stačilo, odložte hračky, protože teď dostanete pořádné pušky, pistole a tanky. Chápu, že člověk, který byl důstojníkem z přesvědčení, tím musel být unesen a nadšen. 14. září 1934 Hitler navštívil slavnostní dožínky v Goslaru. Thank you.
Nově jmenovaný velitel posádky Erwin Rommel předvedl své jednotky. Bylo to poprvé, co se setkal s Hitlerem osobně. Hitler si Rommela nevšiml, ale co si asi Rommel myslel o Hitlerovi? Můj otec i matka byli velice ovlivněni úspěchy režimu doma i v zahraničí. Samozřejmě byli podvedeni. Hitler pouze tiskl peníze a považoval se za zázračného politika, ale tehdy to lidé ještě neprokoukli. Hitler předstíral, že stojí na straně armády a vojákům se to líbilo. Nemohu říci, že v letech 1933, 34 a 35 můj otec pochopil, co je Hitler ve skutečnosti za člověka. To opravdu ne. Jinak by totiž jeho chování bylo zcela nevysvětlitelné. Rommel byl povýšen. Stal se instruktorem taktiky na vojenské akademii v Postupimi. Vydal učebnici, která obsahovala jeho zkušenosti z první světové války. Útok na Monte Matajur se stal bestsellerem. Po anšlusu Rakouska v roce 1938 byl Rommel opět povýšen. Stal se velitelem vojenské akademie ve Wiener Neustadtu. Temné stránky režimu už v té době byly zřejmé. Tak jako mnoho ostatních i můj otec považoval řešení židovské otázky za něco špatného, ale také za něco, co bylo vyváženo těmi ostatními úspěchy. V březnu 1939 Hitler obsadil zbytek Československa. Rommel byl jmenován velitelem Hitlerova štábu. Nestal se jim z vojenských důvodů, spíš to bylo pro jeho vzhled a vystupování. Rommel nakrátko patřil do okruhu lidí blízkých Hitlerovi. Věděl, že Hitler připravuje válku? Matka říkala, že když otec roku 1939 odešel do Vůcova velitelství, tak stále tvrdil, dokud zde bude moje generace, která prožila světovou válku, můžeš si být jistá, že nedojde k další. Rommel se mýlil. 1. září 1939 bylo napadeno Polsko. Rommel byl povýšen na generálmajora a měl na starosti Hitlerovu bezpečnost. Teď měl možnost diktátora lépe poznat. Své ženě napsal. Jsem často s vůdcem pohromadě i na nejtajnějších schůzkách. Jeho důvěra je pro mě důležitější než má hodnost generála. Jsem na vrcholu štěstí. Každý večer se koná schůze, na které se zabýváme dlouhodobým plánováním. Občas se mě dotazují na můj názor. Je nádherné být svědkem důvtipu, se kterým řeší problémy. Včera jsem směl sedět vedle něho. Vojáci jsou konečně opět v úctě. Rommel diktátora ctil. Hitler měl Rommela také rád. Nechoval se tak arrogantně, jak bylo v generálním štábu běžné. Rommel se odlišoval od většiny důstojníků. Byl to samouk a byl mužem činu jako Hitler. Rommelovi byla přidělena tanková divize, což bylo u příslušníka pěchoty nezvyklé. Byl to důkaz Hitlerovy přízně. Při útoku na Francii se Rommel dokázal uplatnit. Tak jako v první světové válce útočil v čele svých jednotek. Byl jsem také ve 4. armádě. O Rommelovi jsme slyšeli. Jeden podůstojník mi řekl, tamhle je náš velitel divize. Je to šílenec. Pořád se žene kupředu, aniž by se staral, co se děje nalevo nebo napravo, a přesto mu to pořád vychází. Byla to divize přízraku. Později jsme se dozvěděli, že to byl Rommel. Když 18. června 1940 Francie kapitulovala, přijel do Mnichova Mussolini. Týden předtím vyhlásil válku Francii a Anglii. Teď patřil k vítězům a chtěl ještě víc. Libie byla tehdy italskou kolonií. V září Mussoliniho armáda napadla britské vojenské jednotky v Egyptě. Byl to začátek války v poušti.
Ofenzíva skončila po 90 kilometrech postupu. Italské armádě došly síly. Když nám Mussolini vyhlásil válku, považovali jsme to za zradu. Když byla Británie na dně a evidentně prohrávala, přišla Itálie jako hladový pes, tak jsme to nazvali, který chtěl urvat, co se dalo. A to právě ve chvíli, když jsme byli na kolenou. Tak jsme se rozhodli, že neustoupíme. To bylo naše stanovisko. Byla to od Mussoliniho a od všech Italů zrada. Něco nám zkrátka dlužili a my jsme chtěli, aby nám za tu zradu zaplatili. A tak jsme je k tomu donutili. V prosinci britské jednotky zahájili protiútok. Během 8 týdnů byla italská armáda v Libyi zničena. Zdálo se, že kolonie je ztracena. Mussolini požádal svého spojence o pomoc. Pouštní válka si žádala nekonvenčního muže a takový byl Rommel. Hitler v něm viděl nejodvážnějšího tankového generála. Rommel dostal svou životní šanci. Z Francie byl převelen do severní Afriky. Tehdy jsem mu řekl, pane, četl jsem, že v poušti najdete dvě věci, Boha nebo zkázu. Rommel odpověděl, Schmickle, pravděpodobně tam najdu obojí. První německé tanky se objevily v libyjském Tripolisu 12. března 1941. Rommel, nyní velitel německých sil v Africe, se přišel osobně podívat do přístavu. Měl za úkol zastavit postup Britů, ale měl mnohem větší plán. Poručík Heinz Werner Schmidt byl tehdy v Tripolisu. Předtím pracoval jako informátor a pozorovatel v Eritreji, italské kolonii ve východní Africe. Rommel se na mě podíval a pak jsme se začali bavit. Chtěl vědět, jak to vypadá na bojišti. Řekl jsem mu otevřeně svůj názor. Konec konců jsem se odtamtud vrátil před pouhými 24 hodinami. Řekl jsem mu, že podle mě nemůžeme dosáhnout žádných velkých vojenských úspěchů. Odpověděl, poručíku, co vy víte, my je zatlačíme až k Suezskému průplavu a pak zatočíme doprava. Odchod. Rommel dovedně předstíral, že jeho jednotky jsou daleko silnější než ve skutečnosti. Přikázal řidičům tanků objet kolem bloku a pak se znovu seřadit k přehlídce. A pak jsem si všiml, že na jednom tanku bylo něco v nepořádku s pravým pásem. Říkal jsem si, že by to měli opravit. Ale později jsem viděl ten stejný tank znova. A pak jsem pochopil, o co tu jde. Bože, neviděl jsem ten tank už dřív? Rommel poslal své vojáky z přehlídky rovnou do pouště bojovat s Brity. V poušti jste viděli na míle daleko, jak se ve vzduchu vznáší mrač na prachu. Ačkoliv nebylo vidět žádné vojáky, vždycky jste mohli spatřit množství prachu. Rommel totiž nechal na zadek Volkswagenu připevnit malý motor s vrtulí, která vytvářela oblaka prachu. Poslal tři takhle upravené Volkswageny do pouště a nepřátelský průzkum si myslel, že je tam celý pluk. Rommel ale netušil, že tento trik tentokrát vyšel na prázdno. Britské jednotky byly převeleny do Řecka. Nakonec k první strážce s nepřítelem došlo až u pouštní pevnosti El Agaila, vzdálené 900 kilometrů. Poručík Baer vedl útočné jednotky. Postupovali jsme pěšky v malých skupinách podél pobřeží. V noci jsme tu pevnost obsadili, ale záhy vyšlo najevo, že kromě 100 tisíců blech tam není jediný britský voják. Objevili se pouze za úsvitu s několika průzkumnými vozidly. Tak jsme na ně zautočili, vyřídili jsme je a bylo hotovo.
Poručík Bear měl s sebou kameru. Toto jsou obrázky z bitvy u El Agaila. Takové bylo první velké střetnutí s Angličany. A protože mělo jistý strategický význam, tahle hloupá bezvýznamná událost se objevila v německém tisku. Podle uveřejněných reportáží byla událost u El Agaila něco jako Verdun a nás vylíčili, jako bychom vybojovali nějakou velkou bitvu. Ve skutečnosti to byla jen taková přihlouplá hra na kovboje a indiány. Útočící britské tanky jsou pod palbou v bitvě u El Agaila. Generál poručík Rommel, velitel německých sil, vede útok v čele svých jednotek. Německé tanky nastupují u El Agaili do útoku. Přestože přiletěl na bojiště až následujícího rána, Rommel se ocitl v centru zájmu médií. El Agaila byla opět dobita. Německé vlajky vlají nad pouštní pevností. Rommelovi nevadilo, když ho propaganda využívala. Pokud přišel fotograf a vyfotil si ho, nevadilo mu to. Nevadilo mu, když ho fotografovali. Rommel se stal hvězdou týdeníků. Pozice jsou zabezpečovány proti anglickému nepříteli. Někdy Rommel pozoval. Pokud si všiml fotografa, který ho chtěl snímat z profilu, vysunul dopředu svou výraznou bradu a udržel tuhle pózu po několik sekund, aby dal fotografovi čas udělat ten snímek. Nyní už nemohl být přehlížen a začal vznikat mýtus. Pořádně jsme si toho všimli na dovolené. Lidé chtěli slyšet jen o Rommelovi. Znáte Rommela? Viděli jste Rommela? Bylo to šílené. Rommel byl prostě všude. Postup na východ pokračuje. Dalším cílem je Benghází. V následujícím roce byl o Rommelově vítězném tažení natočen film. Ačkoliv byli Britové ve značné přesile, 6. dubna 1941 jsme zaútočili na Mechily. Ve stejnou dobu naše další jednotky postupovaly směrem na Dernu, abychom získali kontrolu nad pobřežní silnicí a zabránili tak nepříteli v ústupu z Kyrenajky. Během pouhých 2 týdnů Rommel dobil zpátky Kyrenajku a postoupil až k egyptským hranicím. Pouze jedno místo nemohl dobít. Tobruk. Překvapilo mě, že když Němci uskutečnili první útok, že v podstatě nezajistili patřičný průzkum. Provedli ho jen pomocí dalekohledů a tímhle způsobem prostě nemůžete získat potřebné informace o nepříteli, o terénu a o různých místech. Nemůžete podrobně prohlédnout terén. Vidíte pouze věci na povrchu, ale nemůžete vidět minová pole a obranná postavení. Rommel nevěděl, že Italové kdysi vybudovali v Tobruku velmi dobře chráněnou pevnost. 126 dokonale zamaskovaných bunkrů, drátěné zátarasy, minová pole a protitankové příkopy. To všechno obklopovalo celé přístavní město. Tam teď na Rommela čekaly elitní britské jednotky. Aniž by tohle věděli, první němečtí vojáci zaútočili na pevnost. Desátého dubna zaútočili. K našemu překvapení útočili po silnici. Právě silnice byla v přímém dostřelu našich polních a protitankových děl. Útočila pěchota a obrněné vozy. Dostali se do naší palebné přehrady a došlo k ostrému střetu mezi dělostřelectvem na obou stranách. Když se přiblížili na dostřel, neměli šanci. Ztratili hodně mužů. Rommel chtěl dobít Tobruk za každou cenu. Generál Rommel stojí před Tobrukem. Generál Rommel dává rozkaz k novému útoku. Po 4 dny jeho vojáci bez úspěchu útočili na pevnost.
Tyto záběry ukazují bitvu o Tobruk. Říkali jsme si po celou dobu, že musíme vydržet. Museli jsme riskovat, i když jsme věděli, že zaplatíme vysokou cenu. Došlo k obrovským ztrátám. 1240 mužů padlo, bylo zraněno nebo padlo do zajetí. V Berlíně narůstaly stížnosti na chování svévolného generála. Říkali o něm, že nemá žádnou perspektivu, že jedná se svými muži tvrdě, že je příliš prudký a někdy až urážlivý. Viděl jsem ho, že mu nevadila přítomnost řadových vojáků, když vytýkal některým z důstojníků, že nesplnil své povinnosti. Někdy to vypadalo, jako kdyby mu chtěl dát facku a začal křičet. Vraťte se do kasáren a zopakujte si základní výcvik s nováčky. A když se tohle řekne důstojníkovi před jeho nastoupenými vojáky, je to dost tvrdé. V květnu 1941 se náčelník generálního štábu Franz Halder pokusil zbavit toho šíleného vojáka, jak Rommela nazýval. Hitler o tom ale nechtěl ani slyšet. Muže, jako byl Rommel, v Africe potřeboval. Po těžkých bojích, zvláště v květnu, jsme uspěli u Ras el Madauer. Podmínky byly téměř srovnatelné s bitvou u Verdénu. Ale němečtí vojáci a jejich italští spojenci v těchto těžkých časech obstáli. Zmařili každý pokus o osvobození Tobrucké pevnosti a nedovolili nepříteli ohrozit naše pozice na egyptské hranici. Byl vojákem tělem i duší. Bylo několik věcí, o kterých jste si s ním nemohli osobně popovídat. Když to řeknu dost troufale, on se o takových věcech prostě nebavil. Rommel se mě nikdy neptal na mou rodinu, co dělám, nebo jestli jsem voják z povolání. Rommela zajímala jen válka. Jeho velitel štábu ho popsal jako nekompromisního, tvrdého a neosobního člověka. Navzdory všemu jeho formát oceňovali především vojáci, kteří ho často viděli přímo na frontě. To na ně dělalo dojem. Italové na to nebyli zvyklí. A díky těmto osobním vlastnostem muži i důstojníci sami říkali, že to pro ně byla podsta riskovat život pro někoho, kdo dělá to též. Rommelovo chování bylo využíváno i domácí propagandou. Generál Rommel na svém velitelském stanovišti. Najdete ho vždycky u jeho jednotek přímo na frontě. Když generál přijel do Itálie, vždycky byl obklopen velkým doprovodem. Vypadalo to, jako by byl jakousi nadřazenou osobností, do jejíž blízkosti jste se nemohli dostat. Ale když jste ho viděli uprostřed bitvy, byl tak blízko, že mohl být zasažen stejnou kulkou, která mohla trefit vás. Nikdy jsem neviděl nic podobného. Jeho odvaha udělala na protivníka dojem. Když jsme mluvili o Italech, byli to Italové. Němcům jsme říkali Jerry, ale brzy jsme mluvili jen o Rommelovi. Za Úsvitu 18. listopadu britská vojska prolomila obklíčení a vyrazila z pevnosti v Tobruku. Byl to začátek britské protiofenzívy. O 3 týdny později Rommel neměl jinou možnost, než ustoupit.
Vzdát se Tobruku, který jsme obléhali více než 6 měsíců, a pak ustoupit, to pro mne bylo velmi těžké rozhodnutí. Navíc si nedovedete představit naše potíže, protože velká část jednotek neměla žádná vozidla. O 9 měsíců později tanková skupina Afrika byla zpátky tam, kde začala, u El Agaila. Zdálo se, že německá mezihra v Africe skončila. Způsob, jakým porazil naše jednotky při jeho prvním tažení na Tobruk, samozřejmě každého přesvědčil, že je to pozoruhodný muž. A poté, co nás porazil během naší květnové ofenzivy Betlex, všichni jsme věděli, že je to výborný velitel. Na druhé straně si ale nepamatuji, že by o něm někdo mluvil jako o nějakém zázračném dítěti. 5. ledna 1942, poprvé po dlouhé době beze ztrát, dorazil námořní konvoj. Přivezl přes 50 nových tanků. Rommel mohl zaútočit. ledna 29. Němci podruhé obsadili Benghází. Z vojenského hlediska to nebylo důležité vítězství. Hitler ho však naléhavě potřeboval. Druhý den promluvil v berlínské sportovní hale. Kdekoliv budeme, budeme bojovat. Nevzdáme se ani jediné pídě půdy bez boje. A pokud se jí vzdáme, v zápětí jí dobudeme zpět. Byli jsme skutečně šťastní, když jsme se dozvěděli o úspěchu generála Rommela. Hitler jeho úspěch potřeboval. Jeho dobyvačná válka v Rusku uvízla ve slepé uličce a tak se Rommelovo vítězství hodilo k tomu, aby odvedlo pozornost od katastrofy na východní frontě. Hned jak mysleli, že se jim ho podařilo podruhé porazit, obrátil se a opět zaútočil. Není pochyb o tom, že Hitler a Goebbels využívali Rommelovy hrdinské glorioly a pokud mohu být kritický, on proti tomu nic nenamítal. Na letiště u vůdcova hlavního stanu přiletěl z Afriky generál Rommel. 25. ledna Rommel napsal své ženě. Nejdražší Lou, není to nádherné, že mohu pracovat pro vůdce národ a novou myšlenku, tvůj Erwin. Vůdce předal generálu Rommelovi vyznamenání. K železnému kříži přidal dubové listy s meči pro rytířský kříž. Rommel je teprve 6. důstojníkem, který toto vyznamenání obdržel. Na východě vedl Hitler vyhlazovací válku. Tehdy Rommel ještě nevěděl, že za frontou dochází k masovým vraždám židovských mužů, žen a dětí. Východní fronta byla příliš daleko. Jednu věc musím zdůraznit a říkám to s největším respektem a odpovědností. Nikdy, z toho, jak jsem měl možnost poznat jednotky v Africe, nikdy jsem neměl žádné zprávy ani zmínky, že by to byly antisemité. Rommel byl především voják a Hitlerova posedlost rasismem byla něčím, co odmítl přijmout. V květnu zahájil nový útok. Jeho cílem bylo dobít Tobruk. Bir Hakeim se nacházel na jižním křídle britské obranné linie u Gazaly. Opevnilo se tu 3600 vojáků. Francouzi pod velením generála de Gaulle se připojili k Britům. Byli mezi nimi i příslušníci cizinecké legie. Byli tam Poláci, Češi, Srbové, Chorvati, Němci i Rakušané. Těch Rakušanů tam moc nebylo, přidali se k cizinecké legii až po Anschlussu. Neuznávali Hitlerovu okupaci jejich země a tak se připojili k nám. Zprávy o německých a rakouských příslušnicích cizinecké legie se dostaly až k Hitlerovi. 9. června Rommel obdržel vůdcův rozkaz, že se s nimi má naložit tím nejtvrdším způsobem. Mají být bez milosti popraveni.
Rommel byl šokován, že tito lidé mají být popraveni jen proto, že plní své povinnosti, tak jako jsme je plnili my. Byli to naši nepřátelé, ale nebyli to partizáni anebo něco takového. Musíte je respektovat, jsou to vojáci jako my. To nemůžeme udělat, řekl. Za něco takového nemohu být zodpovědný. 11. června Bir Hakeim padl do rukou Němcům. 2619 Francouzů uniklo. 500 jich padlo do zajetí. Podle mírové smlouvy s Francií byli považováni za partizány a hrozil jim tedy trest smrti. Rommel byl přesvědčen, že muži, kteří bojují v řádné bitvě a nosí řádnou uniformu, nemají být popravováni. A taky se bál pomsty. Myslím tím obavu, že se bude s německými zajatci zacházet stejným způsobem. Rommel odmítl poslechnout rozkaz k vraždění zajatců, ale dosud si nepoložil otázku, proč slouží zločinnému režimu. Pouštní válka byla skutečně válkou bez nenávisti. Měl štěstí, že jeho pověst vznikla v Libii. Za svou reputaci skvělého generála vděčil právě Libii, neboť tam se mu podařilo vést čistou válku. Na bojišti však byla tato čistá válka stejně vražedná jako kterákoliv jiná. Rommel se často dostával do nebezpečných situací. Při útoku u Gazely jeho auto bylo zasaženo raketou. Jeho náčelník štábu Siegfried Westphal byl zraněn. Rommel byl v pořádku, já jsem byl v pořádku, řidič také, ale Westphal byl raněn. Krvácel, vypadl z auta a zůstal ležet v písku na břiše. Byl celý od krve. Rommel řekl, Schliepenbachu musíme pryč. Říkal jsem si, že tu plukovníka prostě nemůžeme nechat ležet. Řekl jsem řidiči, aby odvezl polního maršála zpátky do Týlu. Nevím, jak to říct, byl jsem nerozhodný. Chápal jsem, že tam Rommel nemohl zůstat. Bylo to příliš nebezpečné. Na druhé straně mě šokovalo, že mi neřekl, abych se postaral o plukovníka Westphala. Šokovalo mě, že očekával, že s ním odjedu a Westphala tam nechám ležet. Schliepenbach plukovníka Westphala zachránil. Později se Rommel sešel s mužem, o němž předpokládal, že je mrtev. Rommel byl velmi překvapen, když opět uviděl mého otce a řekl mu, já myslel, že jste mrtvý. Mého otce to velice ranilo, dotklo se ho to a nezapomněl mu to. V ranních hodinách 20. června Rommelovy jednotky konečně prolomily vnější opevnění Tobrucké pevnosti. Vítězství bylo na dosah. Pak na nás začali vytrvale pálit. Rommel se rozčílil. Idioti, proč na nás teď střílí? Schliepenbachu, jeďte tam a navrhněte jim, aby se vzdali. Řekněte jim, že Tobruk už padl. Samozřejmě to nebyla pravda. Bylo to sebevražedné poslání, ale šel jsem. Snažil jsem se krýt, plazil jsem se a křičel, vzdejte se, válka skončila. Válka skončila, vzdejte se. Víc jsem anglicky neuměl. Samozřejmě pokračovali v palbě. Tak jsme se plazili zpátky, kde jsme zjistili, že celý Rommelův štáb zdrhnul, že zmizel. Byl jsem z toho deprimovaný a řekl jsem si, tak tedy dobrá, Schliepenbachu, on se vůbec nestará o to, co se s tebou stalo. On ti dá rozkaz, předpokládá, že se vzdají a pak prostě odjede. Rommel na své ženisty netrpělivě spěchal.
Za svítání byly odstraněny poslední překážky, protitankové zátarasy. Cesta do pevnosti byla volná. A pak mi řekl něco velice chytrého, co opravdu vystihovalo situaci. Řekl, víte, když jste velitel armády a máte zodpovědnost za tisíce životů, nemůžete se zabývat osudy jednotlivců. Pokud se zaobíráte osudem jednoho člověka, ztrácíte přehled a nemůžete nést zodpovědnost. Tak jsem to začal konečně chápat. V 11 hodin a 40 minut se našim dženistům podařilo odstranit poslední protitankové zátarasy, které měly zabránit našim tankům prolomit vnitřní obranné pásmo Tobruku. Generálmajor Rommel si na nás udělal čas. Mohl byste něco říci o vašem úspěšném tažení na Tobruk? Podstoupili jsme 4 měsíce tvrdých bojů, na jejichž konci nás čekalo vítězství. Velké vítězství. Dnes naše vojska završila svůj úspěch obsazením Tobrucké pevnosti. Ačkoliv jsme utrpěli ztráty, zajistili jsme našemu národu vítězství. Myslím, že to bylo ve zprávách v 11 hodin, kdy jsem slyšel, že Rommel byl povýšen na polního maršála. A tak jsme se rozhodli, že šéfa vzbudíme a že mu to oznámíme. Řekli jsme mu, že nás velice těší, že byl povýšen na polního maršála. Rommel už spal. On se uměl natáhnout ve voze a během 10 minut spal. Trochu se prospal a pak se probudil docela svěží. Na okamžik se posadil a řekl, děkuji vám mnohokrát, ale válka pokračuje. Tobruk byl vrcholem Rommelovy kariéry. Tehdy však ještě netušil, že válku v severní Africe stejně vyhrát nemůže. České znění připravili Miloš Slonek, Václav Kvasnička, Petr Griner, Dagmar Hazdrová, Richard Honzovič, Jiří Plachý, Vladimír Kudla, Jiří Čermák, Josef Kušnír, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Vacková. Česká televize 2004.